Ahoj, vítáme vás u našeho 5. videa. Tady je Aňa a Vojtěch. Zdravíme vás z vlhkého a rozpáleného Wenzhou, kde výhled z jednoho místa může vypadat takhle, ale i takhle. Aňa se na pár měsíců rozloučila s výhledem ze své kanceláře, ale jiní zaměstnanci i přes prázdniny v práci nepolevují. V Číně totiž prší nejenom venku, ale i vevnitř. Však tak se to říká, poručíme větru dešti. Ale pojďme už k našemu prvnímu tématu, kterým jsou dnes chrámy. Víš, Aňo, chrámy rozlišujeme na městské, venkovské a horské. Jak vidíte, naše znalosti chrámů jsou zatím v plenkách. Ale to nám nebrání v tom si jejich návštěvu užít. Zatím se nám podařilo vyhnout se největším faux pas. Například nefoukat do již zapálených vonných tyčinek. Ale teď už vážně. Typický buddhistický, konfuciánský nebo taoistický chrám je tvořen komplexem budov. 3 hlavní budovy jsou seřazeny od nejmenší po největší v ose jih-sever. Kadidelnice s vonnými tyčinkami je obvykle umístěna před druhou budovou. Pokud v první budově uvidíte tuto čtveřici soch, jste s největší pravděpodobností v buddhistickém chrámu. Samozřejmě tady najdete i chrámy křesťanské, tedy kostely. A možná vás ani nepřekvapí, že stejně jako všechno ostatní v Číně, i modlitbu si můžete koupit přes QR kód. A nyní si povíme o rozdílu v zapalování vonných tyčinek mezi lidmi na severu a na jihu. Prosím tě, přestaň už s těma tyčinkama. Dobře. Auta tady rozdělujeme na městská, venkovská a horská. Asi jste pochopili, že ani o autech se toho od nás moc nedozvíte. Ale některé základní věci vám zprostředkovat můžeme. Zaparkovat se tady dá Kdekoliv. Uvidíte zde auta z celého světa, včetně Škodovek. a Teslou tady může jezdit úplně Dokoliv. Každé auto na ulici může být taxík. Jen se tomu neříká Uber, ale Didi. Elektrická auta mohou sloužit jako zdroj energie v obchodních domech a ta motorová i vznešenějším účelům. Jak je zřejmé z fotek, čínských značek aut je opravdu mnoho a nejlépe je můžete pozorovat v dopravní zácpě. Pravidlo fronty číslo 1. Ve frontě se předbíhá. Číňané tomu říkají zaplňovat zbytečně prázdná místa. Pravidlo číslo 2. Vrazil jsi do někoho? Nevadí. Někdo určitě vrazí i do tebe. Pravidlo číslo 3. Nudíš se ve frontě? Poděl se o to s přáteli na výčetu. Nejlépe tak, aby o tom věděli všichni ostatní ve frontě, ať už stojí jakkoliv daleko. Dobrá zpráva je, že když tě něco naštve, můžeš si napočítat do 10 na jedné ruce. I, R, san, s, u, jo, čí, ba, ťou, š. Počítání na jedné ruce je praktické hlavně proto, že v druhé po většinu času máte deštník. Ten vás chrání nejen před deštěm, ale i před sluncem. Kromě toho nevadí, že neumíte anglicky, protože žádný cizinec se k vám ani nepřiblíží. Deštník je totiž ve výši jeho očí. Pokud jste nechytli počítání v záběru zepředu, tady ho máte ještě zezadu. A jestli se vám zdá něco z tohohle divné, uvědomte si, že nás je jenom 10 milionů, kdežto Číňanů je 1,5 miliardy. Takže ti divní jsme my.
Příště si dáme hlavní město Peking, městskou hromadnou dopravu a vrátíme se k tématu učení na univerzitě. Tady jedna separované. Kuřata v supermarketu.